Nebudu to dělat! Hoši, já jedu do piče, tady má! Nebudu montovat celý traktor kvůli 2minutové záležitosti do piče! Kurva! Do piče! Hodina moje, toto je kurva. To je moje nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý traktor rozdělat, ty pičo. Ty kurvy slovenské! Zakurvené! No ty jsi největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo celý, kurva jdem! Do piče! Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče. Ale normálně dané, normální traktor, kurva že tady ty pičo, všecko musíš rozdělat, no. Já ho tu nenasadím, ani za kokot, vole. No, nenasadíš ho, kdyby se tam posral. To musím pojebat. Normálně se koštím, kurva, to si neuděláš nic. Kdo řekne po slovensky tě pozdraví, okamžitě řekni, počkej kámo, trubku a hned ho jedni pohľad, hned ho zabij, takovou trubku nos u sebe, okamžitě po té pálici. Já to nejdu dělat! Ne! Kurva, dívej! Já musím vyšrubovat to ty držáky! No tady nenasadím píč! Ty pičo! To ne! Kurva! A to všetko, a ne to!